Víte, jak to vypadá, když se na sociálních sítích odváže mladý politik hnutí STAN, který je zároveň advokátem a předsedou odborné komise pro ústavu a justici? To pak létají slova, z nichž, velmi se omlouvám, skurvenec je ještě nejslušnější. A nechybí ani výzvy k zabíjení. A když se odváže jeho zaměstnavatel, advokát a senátor za STAN, kritizuje spolustraníky, ale sám si nevidí ani na špičku nosu. Pojďme na to. Od politických stran často zní, že hlas mladé generace by měl být více slyšet. A když se spojí hlas mladé generace se zásadami hnutí Starostové a nezávislí, kteří tvrdí, že chtějí rozvíjet kulturu mezilidských vztahů a hájet lidský život jako nejvyšší hodnotu, a s etickým kodexem České advokátní komory, který říká, že advokát je všeobecně povinen poctivým, čestným a slušným chováním přispívat k důstojnosti a vážnosti advokátního stavu, dalo by se očekávat, že politiku zaplaví mladí kultivovaní lidé se slušným slovníkem a respektem k politickým oponentům. Ale opak je pravdou. Za chvilku vám to ukážeme. Teď se ale podíváme do jedné senátní kanceláře vládního hnutí STAN. Skandály hnutí nedávno podrobil kritice senátor STANu advokát Zdeněk Hraba, který sám sebe označuje za bytostného konzervativce. Nelíbí se mu provizní advokátní podnikání europoslance Polčáka nebo skleróza ministra školství Gazdíka, který údajně zapomněl na podíl ve firmě. A podle rázného senátora by měli někteří členové vedení STAN dokonce rezignovat. Věslav Michalik za podnikání na Kypru a Jan Farský za zatajené americké stipendium. Přitom Jan Farský Zdeňku Hrabovi do senátorského křesla pomáhal, vyzdvihoval jeho morálku a Zdeněk Hraba mu za podporu dojatě děkoval. Zákonodárné sbory potřebují právníky. A pokud ty právníci ještě svoje vzdělání mají podepřené morálkou, tak jsou to ideální kandidáti do Senátu. Já držím palce Zdeňku Hrabovi, proč on takovým kandidátem je. Pokud jde o morálku a etiku, je počínání bytostného konzervativce senátora Hraby a jeho nejbližšího stanařského politického okolí doslova dechberoucí. Nevěříte? Pojďme na to. Senátor Zdeněk Hraba je spolumajitelem právní kanceláře Hraba & Consortes. Zároveň je členem podvýboru pro zemědělství, výboru pro hospodářství, zemědělství a dopravu v Senátu České republiky. To, že jeho společnost poskytuje služby například Ministerstvu zemědělství, nejvýznamnějším zemědělským podnikům nebo celostátní zemědělské lobby, považuje evidentně za etické. Alespoň jsme nikde nenašli, že by v tom viděl problém. A hádejte, kde sídlí senátorská kancelář morálního senátora Hraby. Přece na stejné adrese jako jeho kancelář advokátní. A to není všechno. Na stejné adrese sídlí i jeho senátorský asistent, magistr Adam Polánský. Ten ale není jen obyčejný asistent. Je zároveň advokátem a kolegou senátora Hraby v jeho advokátní kanceláři. A společně zasedají za STAN v zastupitelstvu města Říčany. Senátní asistent, advokát a zastupitel Adam Polánský vstoupil do politiky s tím, že hlas mladé generace by měl být více slyšet. Mladí lidé mohou přinášet neotřelý pohled na věc a případný nedostatek zkušeností nahrazovat elánem a touhou měnit svět kolem sebe. Podívali jsme se, jak vypadá neotřelý pohled mladého stanaře a člena advokátní komory České republiky a žasli jsme. Předesílám, že podle etického kodexu této komory je, cituji, advokát všeobecně povinen poctivým, čestným a slušným chováním přispívat k důstojnosti a vážnosti advokátního stavu. Čestný a slušný advokát, nyní i asistent senátora, si změnil úvodní fotku, na které konstatoval, že slušnost se ještě nosí. A pak to rozjel. Tak to komentoval v roce 2018 státní vyznamenání. V roce 2020 byl podle neotřelého mladého asistenta premiérem neschopný mikromanažer s projevem jakéše po lobotomii. A na Hradě seděla alkoholismem rozložená troska, řízená pochybnými veksláky a kolotočáři. Zřejmě v rámci slušného a důstojného chování nazval v roce 2021 advokát Polánský kancléře prezidenta republiky Ksindlem.
a prezidenta Zemana před rokem ruským agentem, kolaborantem a vlastizrádcem. Ovšem s ruskou agresí na Ukrajině se asistent senátora advokát Adam Polanský skutečně odvázal. Jakoby zapomněl, že je v politice za stranu, která má ve svých stanovách, že chce rozvíjet kulturu mezilidských vztahů, ochraňovat základní morální zásady a hájit lidský život jako nespochybnitelnou a nejvyšší hodnotu. Takže pan advokát, zastupitel stanu, tvrdil, že Klaus byl, je a vždycky bude ruská onuce. Dále prohlásil, ještě by mohl zdechnout Putin. Jediný dobrý ruský voják je mrtvý voják. Pojďme prosím dodat Ukrajině maximum zbraní, ať mohou pozabíjet co nejvíce ruských skurvenců. A také nutnou podmínkou pro přijetí Ruska zpět do lidského společenství je zastřelit Putina. Autor těchto výroků je advokát, politik STAN a předseda odborné programové komise tohoto hnutí pro ústavu a justici. Tvrdí, že jeho politickým krédem je vždy důsledně stát na straně všech občanů. Co myslíte? Naloží s ním naše orgány činné v trestním řízení stejně jako s ženou, kterou policie stíhala za to, že na sociální síti vulgárně vyzvala k zabití slovenské prezidentky? A bude ho advokátní komora pokutovat jako advokátku Samkovou, která proklela tureckého velvyslance? Víte, jak znělo tehdy zdůvodnění advokátní komory? Advokáti se mají chovat poctivě, čestně a slušně. A ponechá si senátor Hraba svého asistenta Adama Polanského, když svým stranickým kolegům vytýká prohřešky proti etice? Za mě odpověď na první dvě otázky zní ne a na tu třetí ano. Víte, že vládní úředníci i Česká národní banka utrácejí miliony z peněz daňových poplatníků za jednání na státním zámku Štiřín v blízkosti Prahy? Víte, že jen za akci loučení s létem utratili úředníci ČNB na zámku Štiřín přes 1 000 000 korun? A cena jedné zámecké večeře pro erár a z eráru 515 korun ze státního rozpočtu. Pojďme na to.